Jedno bylo mrtvý. To akorát to první. Akorát ho očistila, já jsem najednou přišla nějaký a pak už to druhý vypadla a teď jsem přišla nějaký a teď se koukám a to se to další čistila a teď jsem zkoušela, že to, ale už jako ne to, no, bylo rovnou mrtvý. A to bylo zrovna takový, jako po Alžíškovi, který byl. No, to se stane prostě. Ale hezky je to, až Lubinka se jí tam taky snažila trošičku, tak to teďka natáčí. Tak mě nechci, to já si to potom zrovna. Tak se dávají oči. Tři, čtyři, člověče, čtyři. No, no, naprosto proto to jedno, asi tam nemělo tolik prostoru, víš? Protože je dost drobná. No, zatím teda má čtyři, jedno z toho je mrtvý, no, zatím, ale třeba ještě, no, nevím, snad už ne, ale třeba nevím, pak měla panděro na to, jak je drobná, tak měla panděro teda, čau, ahoj, jo, čau, papa, ahoj. Ježiši, pět, další pátý, no bude dne. Tak aby to jedno nebylo mrtvý, to první. Ty brdě.
na to si ta poznámenka. Takovej drobek a takovej zvínek 5 minut. Myslím, že to poslední, co teď bude poslední. A to bude dobré, já tam dále nevidím.